Zdravím vás v pondělí svatého týdne. V předchozím podcastu na květnou neděli jsme si řekli o významu a historii žehnání ratolestí a o liturgii této předvelikonoční neděle. Její význam je tak velký, že svatý Jan Pavel II. ji ve svém pontifikátu vybral jako světový den mládeže a to od roku 1985. Z jeho podnětu se biskupové v blízkosti tohoto dne setkávali s mladými lidmi ve svých diecézích. V naší vlasti se den mládeže slaví od roku 1990 a stal se již tradiční součástí života mladých věřících. Papež František přesunul tento den mládeže od roku 2021 na slavnost Ježíše Krista Krále. Název Kytná neděle existoval už v 6. století v Gálii a v Hispánii, odkud se pravděpodobně rozšířil do celého světa, i když průvod s ratolestmi zde však nebyl ještě znám. Svícení a užívání ratolestí je pro celou západní církev doloženo až v 8. století. Nyní se ale zaměřme na Ježíšův věc do Jeruzaléma. Již 500 let před Ježíšovým narozením předpověděl prorok Zachariáš, den příchodu izraelského krále. Já sejte a se, obyvatele Jeruzaléma. Přichází váš spravedlivý král a přináší vám vysobození. Je král a přesto pokorně přijíždí na malém oslátku. Blížily se židovské velikonoce a Ježíš se rozhodl přijít do Jeruzaléma tak, jak přicházeli izraelští králové. Ten, který odmítal královské pocty a oslavování své osoby, věděl, že už nadešel čas vyvrcholení jeho poslání mezi lidmi. Dřív by toto oslavování nedovolil, protože by to vedlo k předčasnému rozsudku smrti. Ježíš vyslal dva učedníky pro osládko. Když přišli k majiteli zvířete, požádali ho, pán je potřebuje. A on jim ochotně vyhověl. Učeníci položili na hřbet oslátka své pláště a posadili na ně Ježíše. Lidé znali proroctví, popisující příjezd Mesiáše do jeho království na osládku a proto jej začali hlasitě provolávat králem. Představovali si, jak z Jeruzaléma vyženou římské vojáky a Izrael se opět stane svobodným a mocným národem. Neměli sebou žádné dary, jimiž by Ježíše mohli poctít. A tak alespoň rozprostírali své pláště na cestu. Tím znešenému jesi vytvořili koberec, podél něhož pokládali palmové a olivové větve. Místo královských vlajek mávali zelenými ratolestmi a volali Hosana, synu Davidovu, požehnaný, který přichází ve jménu páně, Hosana na výsostech. Mnoho lidí jej znalo. Byli mezi nimi i ti, které Ježíš uzdravil. Navrátili jim jejich lidskou důstojnost. Na Velikonoce ale přišli lidé z celé země. Vyptávali se, co to znamená a přidávali se k provolávání slávy. My tento chvalospěv lidu známe zemše, kdy jej při eucharistické liturgii zpíváme jako sanctus v úvodu k památce Veliké nosi páně. Ale jen Ježíš věděl, co bude dál následovat. A přál si obrátit pozornost lidí ke svému poslání a oběti, i když si byl vědom, že lidé pochopí význam jeho slavného příjezdu, nespravedlivého odsouzení a ukřižování až později. Když řekové, kteří přišli do Jeruzaléma poklonit se o Bohu, chtěli vidět Ježíše a učedníci je k Ježíšovi přivedli, mluvil Ježíš o svém utrpení. A já, až budu vyvýšen ze země, přitáhnu všechny k sobě. Jak čteme v Janově Evangeliu ve 12. kapitole 32. verši. Učeníků mohlo připadat, že prožívají nejslavnější den svého života. Vždyť to známe. Sláva a uznání jednoho člena z rodiny se přeci dotýká celé rodiny, a štěstí jednoho se stává štěstím všech. Netušili však, že jejich radost již brzy zastíní události vedoucí ke smrti jejich milovaného pána. Ježíš jim sice často připomínal, že bude trpět a pro záchranu lidí zemře. Ale mnoho z toho nechápali ani předtím a v nadšení a jásatu na to jistě ani nespomněli. A co my, jak se nám podařilo prožít postní dobu? Jsme připraveni jít s Ježíšem až na kříž, abychom mohli uvěřit, že On je skutečně naším králem? A když králem, co jsme ochotní mu věnovat my? Věřme, že On pro každého z nás dary má a o tom největším budeme v tomto týdnu hlouběji rozjímat. Těším se na slyšenou zítra, kdy naším tématem budou pašie a pašiové hry. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.